nula vůbec, takže vlastně ideální kombinace. To je 43. 43, to je Jakub Šimr a Petr Janouškovec Peugeot 208 Rally, startovní číslo 43. Kluci, hodně štěstí. Takže ty 208 R2. A Petr Janouškovec a tady budeme oceňovat za druhé místo ve třídě RC42. Přesně tak. Kluci, moc gratulujeme. Domácí dvojice určitě bude, najde si svoje místo ke slavení. Tak Kubo, Petře, velká gratulace. Kubo, jaký to byly závody? Já jsem nadšený, protože jsme doma prostě jeli čtvrtý závod s tímhle autem a jeli jsme rovinu s klukama, který v tom jedu řadu let, takže se nám jelo moc fajn a vlastně jsme se na poslední řadě dostali dokonce na druhé místo v té třídě, o 0,3 asi, takže super, opravdu, opravdu dobrý a těšíme se za 14 dní na Bohemku. Vy jste tlačili na soupeře tak, že některý zbourali Pražákový sloupek? Jo, tak bylo to dost nepříjemné, když jsme k tomu přijeli. Naštěstí kluci teda jsou v pořádku a skleník se snad opraví. Určitě, jelo se nám krásně, užívali jsme si to. Byl to boj až do konce, takže paráda. Nějaké chyby si registroval? Ani ne. Tak skvěle. Jak dlouho jsem přemýšlel, protože nemohl na ní jedinou. Vážení přátelé, posádka ve složení Jakub Šimr, Petr Jaruškovec z domácí autorelího klubu Plzeň. Druhé místo celkově v třídě RC 4-2.
Tak a jdeme na tu ryze dámskou posádku, vážení přátelé.